Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, prázdný kruh, první cvičení. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Podívám se na první příklad. 6 rovná se 1 a něco. 1 a kolik rovná se 6? No, vemu si do a použij to. Takže 6 rovná se, to si nastavím takhle matýskem. Matýska dám na šestku, tak aby jeho ručička na tu šestku ukazovala. A dám tam jedna, jedna a tady se mi se musí vejít přesně nějaký jednotkový pásek. Jak tam zkusím dát dvojku, no tak to by se mi tam sice vešlo, ale nevyplnilo by to přesně. Tak tam dám něco delšího, čtyřku. No, to se mi tam taky sice vejde, ale ještě mi tam kus bude. Tak tam dám pětku ano, to přesně spadlo. 1 a 5 rovná se 6. Takže jdeme například, vezmeme si tušku 6, rovná se 1 a 5. V druhém sloupečku zkusíme druhý pří, ten první příklad. Takže si zase vemu do počítadlo. 6 rovná se Sandlesem. Tak, 4. A to je jasné, 4 a 2. Výborně, vrátím se do příkladu. 6 rovná se 4 a 2. Ve třetím sloupečku jeden příklad. 5 rovná se 2 a něco. Takže si vemu do počítadlo, Ale nyní musím dát matýska na pětku. 5 pět rovná se 2 a 3 se mě tam vejdou. Takže se vrátím do cvičení. Pět rovná se 2 a tři. Tak, ukázali jsme si, jak použijete do počítadlo. Pozor, abyste tady nastavili matýska na pětku a tady na trojku. Takže hodně štěstí a dejte se do práce.